Vítám vás, milí kozoruhové, u dalšího výkladu a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Láska, vedení a domov. Vaše činy a vaše kroky by měly být vedeno láskou. Ale i v tom domově. S každým člověkem, který ho poznáte, tak vám může ukázat vaši hodnotu. V těch hodnotách, ale ne všichni máte úplně jasno. Protože peníze. Peníze. Domov by mělo být místo, kam se lidi chtějí vrátit. Kde se lidi chtějí odpočinout, protože víte, co vy totiž neumíte sjednotit. Neříkám, že úplně všichni, ale lásku a peníze. A ty jejich hodnoty. Buď u koho to víc to převažuje do té lásky, anebo do těch peněz. A vy jste prostě, kdybych nemiloval, tak bych neřešil přeci tu finanční stránku. Abych měl tu lásku, musím mít tu finanční stránku. Tohle vy neumíte sjednotit. Ale informace pro jednoho z vás. Ta rovnováha a ten tok těch peněz. Vy to vidíte strašně jakoby zúženě. Jako když se díváte do trubky. Nevidíte ten tok peněz, jak by mohl přijít v širších souvislostech ve vašem životě. Co se týče rovnováhy a to hlubšího pochopení, to je něco, co se strašně snažíte totiž ututlat, nechávat si to pro sebe, že to máte, i když to nemáte. Jako spoustu dalších jiných věcí. Zametání věcí pod koberec nic nevyřešíte. Je toho na vás moc, jste emocionálně, fyzicky vyčerpaný. Někdo z vás se umí dobíjet energeticky, fajn, dobrý. A ty, co to neumějí, se v tom prostě strašně plácáte. A teď do čeho vlastně víc vrazit tu energii? Kdo koho v životě vlastně vede a jakým směrem a kam? Kam chcete v životě dojít sami za sebe? Někteří z vás neumíte totiž fungovat jako celek. Láska a peníze. To je to, co byste měli umět se sjednotit a mít to v sobě srovnaný a v sobě v harmonii. Protože pokud tohle to nebudete mít v sobě vyřešený, co víc převahuje, co víc potřebujete, potřebujete oboje. Najít v tom tu zdravou rovnováhu. Najít tu hodnotu. Ty rovnováhy. Hodnotu peněz, doby. Peníze potřebujete. Nevidíte, jak k ním přijít v širších souvislostech a hlavně všechno musí být energeticky vyvážený. A pokud nebudete vy energeticky vyvážený, tak vám budou hapovat další jiné věci ve vašem životě.
Vy chráníte svoji rodinu. Chráníte svoji rodinu před jakoby před všemi nástrahy světa se snažíte. To je hezký cíl, to je ušlechtilý. Já mám tohleto neberu, protože to myslíte dobře. Ale zase, jak to chcete udělat? Spoustu vašich plánů, spoustu vašich energetických pochodů, myšlení nemá totiž právě ten pevný základ, protože to nemá rovnováhu. A ta rovnováha totiž není ve vás. Nemusíte házet sami klacky pod nohy. Ono stačí, že vám to dělají někteří lidi ve vašem životě. Ty lidi, kteří jsou taky pro vás klíčoví. Jenže to byste museli taky chtít pracovat sami na sobě. Neříkám, že nechcete, ale cítím tady tolik energií z vás, který jsou tak strašně rozporuplný, že vím, že jeden z vás to dělat prostě stejně nebude. Jiní už to dělají. Co ti by chtěli, neví, jak to uchopit, dobrý. A čtvrtí jsou teprve na začátku. Takže to máme hodně rozporuplný. Vás, kozorozi. No a já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.